doprava linky S34 ze směru Praha Masarykovo nádraží přijede k nástupišti druhému kolej první. Vlak dále pokračuje ve směru Praha Čertovice, Praha Čertovice, 15 hodin, 15 hlášení o zpoždění. Osobní vlak číslo 9422 společnosti České dráhy linky S22 ze směru Milovice, pravidelný příjezd 15 hodin 23 minuty, který dále pokračuje ve směru Praha Masarykovo nádraží, pravidelný odjezd 15 hodin 24 minuty, bude opožděn. Předpokládané zpoždění příjezdu a odjezdu vlaku bude asistující. Ohlášené zpoždění se může změnit. Vážení cestující, omlouváme se vám za zpoždění vlaku.
Máš to hnedka zítra odevzdám, že bych to vypravil.